ahoj. Důležitý je poslouchat. Dárec. Já vám určitě budu něco říkat. Ty hajzle. Zavčo, Davide, zajdi na záden, oni nahoru. A už se ti bude teplo. Jaký nahoru? Týno, kam jdeš? Takhle, nechoď, sedí, takhle, pořádek. A jeden. Tohle je to studený, tati. Sedni si jak kluci. Wow. Je to tyčej do kalhotek. Mami. Vy jste ti máte do kalhotek, vole. Ať jsme netěli pusou ven. Neboj, tam je špunt. Ať jo, dopředu. Dobrý, David, toho neovlivní. Stačí, nahoru pádla. Soudeme, jo? Zezadu dopředu. Stop. Dopředu. After 500 meters to 100 meters, it's one big rock where we're going to flip the boat and sliding down. Yeah. So we'll do like toboggan. OK. Tohle 200-300 metrů velký kámen, kde se otočí loď s jinými nohama a bude se to udělat potom. Jo, točíme Kamen. nahoru. Když tak nahoru, ten tobogán. Dobrý. Adi, šipku. Šipku. Dobrý. Ty kráso. Já si chtěla ucpat nos, ale vůbec jí to nešlo. Wow. Okej. Se vi imate pa kar noro letos. Danes je bil ta kaos. Ma ne dene. Šipku. Jo, teďka je láha. Kameru skáče levo. A vidí mě. Jo, a je vidět i to? Dopředu. Do mě. Jo, tak. Stop. Teďko And the last three, hold on Aha, and tam máme pedal up, takhle. down. A co? Okay? So down. Dál. A musíme
takhle, jo? Davide, navíc na Dopředu. Jak je opatrně? Bacha, bude ráno. Here we go on the left side without pedal. Ať noha. Teď to ještě Nazadu. to ještě Dozadu. lehčí. Stop. To sice má všechno. Skoro teda. Jestli tam vylezu. No už je to, pozor. Mám je nalez. To je ostří. Tak spadne do vody, no, nebo na nás. Plavem za hluboko. Dobrý. No. Okay. Stand up, look at me. Like this or like that, okay? You can also close nose. Grab the knee of it. Ty. To byla bomba. Plavej, plavej, plavej. That's too early. Paráda. Dobrý. Blbou muži, vole. Spadla do vody. Žádné neseď na mámě, mama bude muset spádlovat. Okay. Sedí tam. More back. Tohle takhle vypadá, leží na to a nebo... Okay, dopředu. Já nemůžu pádlovat. Dopředu. Posun se, Davide, ještě. Dopředu. Tak já taky nebudu pádlovat. Nemusíš. Tak jsem pádl sem. Jo, já už jsem to pochopil. On nás chce vyklopit. And just Simon. Yes. Ty tu? You do? Je. Okay. Everyone who has passport, Italy just in front. Okay, thank you, bye. You welcome. And my mobile? What? My mobile. Phone. Grazie. Nice to meet you. I have the reason when I tell you that you need to leave this place. Proč to s tou skálou, jo? Ta byla na převrácení schválně. Jo. What the hell? Oh my god! To dá sajti? Já se ho poblížím. Na taky sám sebe, jak tam vidíte, asi tak. To je dobrý. To je pohoda. Vyplavat.